Vítejte u Cynické svině. Po trampotách s informačně nabitými tematickými videi posledních týdnů jsem se rozhodl, že si dneska trošičku odpočinu. No a tak jsem sáhl po něčem, čeho nebudu muset zbytečně moc přemýšlet, protože stejně jako u pořadu na TV Barrandov je mi už dopředu jasné, že je to totální hovadina. Zkrátka máme tu video typu pojďme se zasmát na účet cizí stupidity. A řeč bude tedy o teorii ploché země. Ano, věřte nebo ne, ale v 21. století skutečně existují lidé, kteří ignorují staletí vědeckého pokroku, všechny vesmírné programy na světě a v neposlední řadě i svoje oči. Já dělám kapitána plachetnice už 30 let a balancování na okraji země je má oblíbená adrenalinová zábava. Je to jako na skateu, ale mnohem víc cool. A koukněte, bylo by velmi snadné rozbít teorii ploché země pomocí vědeckých poznatků, takže přesně to tu dnes neuděláme. Dneska se podíváme na nejhloupější lidi, co jsem viděl v Česku asi, a to jsou plochozemci. Mimochodem, jim strašně hraje do karet, že většinová populace tak není vzdělaná vole v nějaké odborné fyzice, v odborné chemii, odborné matematice, takže oni když řeknou nějaký termín, který zní dostatečně vole fyzikálně, tak lidi si řeknou: ty vole, počkej, to začíná dávat smysl trošku. Jenže to by ty termíny nesměly vole v 70% případů používat buď to špatně, anebo se vymyslet termín, co ani neexistuje. Je problém v tom, že vymezení pojmů oni velmi často, protože já jsem viděl v zahraničí na profesora Davea, tak oni mají nějaký správný pojem, ale vyloží si ho podle toho, jak oni zrovna chcou v ten moment. Takže nejenom, že se jim ty pojmy, jejich vlastní, mění vole 10krát významově, ale zároveň používají úplně na všechno, co můžou. Protože za všechno může elektrostatika, za všechno může vole něco s tou vodou, ty vole, že každá voda potřebuje svoji nádrž. To znamená, že tady nemůže být ty vole koule, protože by se neudržela voda, ale to je díky gravitaci. No ale to nefunguje, protože voda potřebuje nádrž, ty vole. To není pedlahev, že to potřebuje voda nádrž, vole. A největší bizár na tom je, oni v tom dílu s tím debatním deníkem, tak mu vylili vodu na hlavu, protože on má plešku, a řekli: vidíš, taky steče. Ano, protože jeho hlava negeneruje gravitaci, vole. Víš, kam ta voda šla? Dolů. Kam? K zemskému jádru. Proč? Protože tam má gravitace, vole. Oni sami potvrdili, že existuje gravitace tím, že mu to vylili na hlavu a ono to spadlo dolů k zemskému jádru. Oni sami sobě dokázali, že jsou vlastně úplně dementi, ale nedošlo jim to, protože jim nedochází nic. Dostali jsme se podle mě do doby, kdy idioti se přestali stydět za to, že jsou idioti. Teprve teď se dostali mass media do rukou jako idiotů, protože na Facebooku může každý idiot prostě pindat, že co chce, ale oni vlastně reálně začínají mít jako vlastně i nějakou mocenskou sílu, protože na jednoho idiota se nalepí dalších 20 000 idiotů a ty už jsou bohužel ale schopní, když se zorganizujou, udělat docela neplechu, jako. Že normální lidi se neorganizují na Facebooku, ty prostě potřebují fungovat. Což takže od té doby celý Facebook je placatá země. Do té doby ten problém v podstatě neexistoval. Ale patička, to je přece poutání. No vidíš. No, dám ti napít a najíst, až se mi přiznáš, no. 48 hodin bez jídla ještě nikoho nezabilo, pane komisaři. Že prý je to i zdravé. No tak, měj rozum a mluv. Už celé 2 dny mi kladete pořád ty též otázky. Řekl jsem vám všechno, co vím. Ne, už dost, už. Ne, už dám se před. Bílé víno je škodlivé na nervy, pane komisaři. Tak už dost, tak. A teď tě skřípnu. Tak mluv, ten tvůj článek to byla lež, co? Vždyť jsem už řekl, byla to lež. Ty říkáš, že je to lež a každý teď říká, že je to fakt. No, to je fakt. Tak co je fakt, že každý říká, že je to fakt? Ne, ale fakt je, že je to lež. Takže je to fakt, že je to lež? Ale on lže! Kdy vlastně tvrdíte, že jsem lhal? Když jsem říkal, že jsem lhal, nebo jsem lhal, když jsem říkal... Už dost! Teď mlč! No počkej, poslouchej mě. Já si vyprošu, abys mě vykal, chci říct, já si vyprošu, abyste mi tykal, ty mi dost. Poslyšte, ten člověk je zřejmě vyčerpaný. Není už schopen logicky myslet. Proto budeme pokračovat ve výslechu zítra ráno. Tak pánové, odveďte ho do jeho cely. Hele, tady docházíme k závěru, se kterým jde rozložit a položit všechny konspirační teorie. Proč by to do prdele někdo dělal?